Tak dobrý den, můžeme začít. Já myslím, že už moc lidí nepřijde. Já se jmenuji Jakub Jedlinský, dělám doktoranda na katedře světové ekonomiky a s kolegou Petrem Kindlmanem jsme pro vás připravili prezentaci o nových trendech v kryptoměnách. Chci vám moc poděkovat, že jste na tu prezentaci přišli. Dobrý den. Chci poděkovat katedře světové ekonomiky, že to umožnila, GML-ku, že to pro nás natáčí a především mezinárodní komunitě uživatelů Nxtu, kteří tenhle ten projekt financovali. Teď předám slovo Petrovi, který má prezentaci. Mě velmi těší, že se mladí lidé zajímají dneska o kryptoměny, a to v tom smyslu, že momentálně kryptoměny nejsou moc uživatelsky přijatelné. Prostě vaše máma se momentálně s kryptoměnami moc nezahraje, neboť stále ještě nebyly vyvinuty dostatečné programy, vychytávky a nějaké aplikace, které by umožnily obyčejným uživatelům kryptoměny využívat. Málo kdo tedy kryptoměnám rozumí, ovšem dá se předpokládat, že kryptoměny mohou ovlivnit životy až miliard lidí na celém světě v průběhu na příštích 10, možná 20 let. Jako experti stejně netušíme, co se využívá, když platíme třeba kreditními kartami, tak stejně tak v budoucnu nebudeme muset poznat, že jsme někde v obchodě právě použili nějakou kryptoměnu. Neboť momentálně platby probíhají tak, že jsou ukládány do různých centralizovaných úložišť. A kryptoměny velice zjednodušeně fungují tak, že pokud někdo něco někomu pošle, tak se to hned uzná v obrovské síti milionů počítačů po celém světě. To znamená, že nikdo nemá žádný tlačítko, žádnou pravomoc k tomu, aby řekl, že tuto transakci neuzná. Prostě jedna transakce se odešle a nikdo už ji nemůže stopnout. A na tomhle tom všem se nabolou pak všechny ty další funkce a filozofie, které s tím souvisí. Když bych mohl porovnat kryptoměny s tím, co známe, tak je to něco jako, když byste se připojili na Facebook v prvních dnech, kdy vzniknul. Nemáte žádný přátelé, nemáte moc jak s Facebookem dělat, ale když počkáte pár let, tak dneska Facebook využívá velké množství různých internetových stránek, všude se přihlašujete, samozřejmě trávíte na něm desítky hodin týdně. A podobně by se daly kryptoměny srovnat i s internetem v roce 92. Tehdy bylo, nebo o pár let později, byla hodně využívána AltaVista, což je jeden z prvních vyhledávačů. A dneska už se o tom úplně moc neví, třeba jak tehdy internet vypadal. A když byste v té době řekli, co bude internet dělat za 10-20 let, tak by vám málo kdo uvěřil. Tehdy bylo prostě jenom pár vizionářů, kteří říkali, co by asi tak internet umožňoval. A pokud jim někdo uvěřil a začal na tom pracovat a vytvářel na tom různé aplikace nebo věci jako třeba vyhledávač AltaVista, tak na to mohl i zbohatnout. Neboť dneska jsou kryptoměny velmi vhodné pro vývojáře, neboť můžete snadno něco naprogramovat, něco, co ještě neexistuje, co teprve může vytvářet úplně zcela nové věci. A dále můžete pomocí kryptoměn podnikat. Můžete na to nabalovat různé projekty, vytvářet něco, co prostě zatím ještě nebylo ani vynalezeno, zatím nefunguje, ale kryptoměny to umožňují. Ano, do třetice můžete samozřejmě i spekulovat. Zatímco u bank tam máte návratnost nějakých pár procent ročně, tak u kryptoměn tam se snadno může stát, že do něčeho investujete a vrátí se vám 40% za měsíc. Tam třeba znám jednoho takového investora, který prostě během 10 minut vydělal 3 miliony korun jenom tím, že koupil za 3 a o pár minut později prodal za 6. Takže něco takového je tam běžné a ty chytří a trošku co troufalejší si dokáží mnohé vydělat. Samozřejmě lidé, kteří na kryptoměnách i schudnou tím, že investují do něčeho, co přeci jenom začne klesat. Stejně tak, jako když jste koupili Bitcoin v prosinci za nějakých $1000, tak dneska stojí $300, ale očekává se, že bude stát nějakých $10,000. Hlavní funkcí, která je využívána u kryptoměn, tak to je extrémně levná a rychlá transakce. Prostě jednoduše, ať už chcete poslat 2 koruny nebo 2 miliony, tak z místa A do místa B, třeba z Ameriky do Číny, se to dostane během Bitcoinu třeba za hodinu nebo za 10 minut. Pokud používáte nějaké jiné kryptoměny, jako třeba Nxt, tak to je za minutu.
A výhodou v tomto je, že poplatek za tuto transakci bývá jenom pár haléřů. To znamená, že pokud třeba v Nepálu chce někdo postavit nějakou školu a vy chcete přispět na tuto výstavbu, tak můžete poslat k jedním kliknutím jenom 2 koruny a tyto 2 koruny doputují přímo k té organizaci, která to tam vybírá ty peníze. To znamená, že žádné poplatky si cestou nevezmou různý banky a zprostředkovatele. No a stejně tak, když jim chcete poslat třeba 20 tisíc, tak stále ten poplatek je jenom pár haléřů. Takže to je jedna z takových z těch hlavních funkcí, která říká, jak kryptoměny jsou mnohem výhodnější a i proč různé banky a další organizace hledají možnosti, jak by mohly s kryptoměnami spolupracovat. Jsou další možnosti, jak můžou úplně změnit svět mnoha milionů lidí. Například někdo se z Indie odstěhuje na půl roku, třeba do Saudské Arábie, a tam pracuje na to, aby vydělával pro svoji rodinu. Ale problém v tom, že pokud si tam vydělá nějaký peníze, tak je velice problematické je vrátit zpátky nebo je posílat té svojí rodině. No a kryptoměny to umožňují tak, že i kdyby ten plat toho nějakého zametače někde byl v pevné měně, tak on přijde k bankomatu, tam si koupí kryptoměnu, tu pošle svojí rodině, ta rodina opět může přijít zase k bankomatu. Dneska již v České republice jsou 3 obousměrné bankomaty, kde tam můžete jak prodávat, tak nakupovat kryptoměny a jednoduše si zase z té kryptoměny to převést na tu jejich konkrétní měnu. Tady bych mohl zmínit i třeba, že když chcete dneska jet někam do zahraničí, tak pokud je to exotičtější země, tak musíte několikrát měnit koruny na dolary na čínské jeny a tak podobně, pokud nevyužíváte výběr kreditní kartou. A opět kryptoměny umožňují to, že prostě si tam jedete normálně s kryptoměnama, v bankomatu si je rozměníte a nemusíte platit ohromné poplatky. Petr má tady s tím zkušenost, protože minulý týden přesně takhle hospodařil v Číně, kde přednášel na konferenci. Ano, tam jsem si vyzkoušel, tam měli i první oboustranný bankomat v Číně, tak bylo to mnohem výhodnější, než tady ještě před na letišti rozměňovat ty dolary. No. Co ovšem se úplně ještě taky neví, tak zatímco my v Evropě, v Americe jsme celkem spokojení, nám zas tak nevadí, že platíme nějakých 3-5% nějakým těm bankám, Visa kartě a tak dále. Ale co můžou kryptoměny úplně zcela změnit život, tak to je miliarda lidí. No a teď mluvím zejména o Africe a Asii, která z různých politických důvodů nebo ekonomických, finančních, nemá přístup k jakýmkoliv účtu. Je prostě pokud bych chtěl přispět nějakému farmáři na jeho políčko, tak on nemá jak by ty peníze mohl dostávat. A kryptoměny umožňují úplně každému vytvořit si svůj vlastní účet, umožňují demokratizaci peněz. A tam nezáleží prostě na pohlaví, na věku, ani na tom, jestli třeba ten člověk z různých důvodů nemůže opustit svůj byt a tak dále. Prostě umožňuje to každému dělat si s penězma cokoliv chce a to i přijímat, jakkoliv chce. No a další funkcí tak to je, že každý může si vytvořit svůj vlastní akcie. To znamená, že pokud chcete jít na trh se svým biznesem, svým podnikem, tak můžete vytvořit 1 000 000 akcí a z toho 10% prodáte investorům. 50% si necháte, 40% můžete nechat třeba pro své zaměstnance nebo budoucí zaměstnance. A vtip je v tom, že vy když takhle prodáte těch 10% akcí, tak máte kryptoměnu a za tu kryptoměnu můžete platit další zaměstnance. A pomocí kryptoměn můžete i snadno vyplácet dividendy. Pokud má vaše firma nějaký zisk, tak tento zisk vracíte těm investorům. Toto velmi dobře funguje zejména u Nextu, kdy jedna firma, to je jedna směnárna, Coinomat, tak ta takto vydělala za 24 hodin asi 1 000 000 korun. Tím, že prostě prodala část svých akcí, tedy část svých zisků investorům, kteří nakoupili tyto akcie a teď s těma akciemi si můžou ty, co je koupili, dělat, co chtějí. Můžou je kdykoliv prodat, dráž nebo levněji. Často se s nima spekuluje a to je zase další téma.
Takovouhle firmu v podstatě si může založit kdokoliv z vás. Nepotřebujete na to 10-20 milionů na to, abyste udělal nějaký veřejný úpis. Jo? Kdokoliv může vlastně založit si svoji firmu a vymyslet si libovolných akcí a oslovit potom další lidi, kteří uvěří tomu projektu a pošlou na to peníze, byť by to bylo třeba každý jenom 5 korun, jo? Protože mikrotransakce jsou halířové položky. Ano, a tento proces technicky trvá asi 5 minut a stojí vás to, u Nxtu je to 500 korun, ta tvorba těch akcí, zatímco ve Spojených státech to jsou 100 tisíce, možná i mnohem víc. No a dále tam může každý si prodávat své vlastní výrobky. A tím myslím třeba produkty, tím myslím jak knihy, hudbu, filmy, články, prostě cokoliv, co vytváříte, ať už digitálního nebo i hmotného, prodávají se i obrazy, tak můžete to snadno prodávat pomocí kryptoměn. A vtip je v tom, že dneska, když bych já prodal knížku za 200 korun, tak já z toho mám asi 20 korun. Ostatní jsou všechny ty marže a ty mezičlánky. No a protože kryptoměny eliminují veškeré ty mezičlánky, tak já můžu prodat knížku třeba za 40 korun, zákazník za ní zaplatí 40 korun, já těch 40 dostanu. No a prodám těch knížek mnohem víc, protože pro zákazníka je to 5x levnější a taky mnohem jednodušší, protože si tu knížku koupí jedním kliknutím a má ji. A tyto možnosti jsou nekonečné. Odhaduje se, že dneska víme asi o 1% možností, jak s kryptoměnami, co všechno můžou kryptoměny umožňovat. A, takže jedním z důvodů, proč tady jsme, je poodhalovat, ptát se na to, co ještě dalšího kryptoměny umožní. Dalším velkým tématem tak to je šifrovaná, necenzurovatelná komunikace. Zde zejména v době různých válečných událostí v Egyptě, v Číně, v Rusku, často tam blokují různé sociální stránky, zejména Facebook, Twitter, v Číně je to neustále blokle. V Rusku měli problém novináři, když chtěli prostě napsat článek, tak pokud se používá obyčejný internet, tak vždycky tam jsou nějaký ty šéfové těch států, organizací, které mají tlačítko, kterým vás zablokou, zruší tu vaši publikaci, prostě brání vám tomu demokratizaci slova. A kryptoměny, protože ty nepřináší samozřejmě jenom peníze, ty přináší informace. A ty informace, když ji vyšlete, tak se automaticky, je to založeno na tom, že se to uloží do blockchainu a ten blockchain neustále se ukládá do obrovské sítě milionů počítačů po celém světě. To znamená, že když vyšle nějaký novinář informaci, uloží se to do milionu počítačů a nikdo prostě nemá žádnou šanci mu v tom zabránit. Takže necenzurovatelná komunikace, a to ať už v posílání zpráv, které samozřejmě, když jsou šifrované, tak jsou naprosto bezpečné, anebo k zveřejňování. Takže tím můžu zmínit například blogy nebo nějaké novinové portály. A další možností, o kterým se zatím ani moc neví, tak to je důkaz o vlastnictví. Pokud si dneska koupíte nemovitost, tak musíte velmi složitě dokazovat, že ji vlastníte. Pokud si ji koupíte přes kryptoměny, tak můžete velice jednoduše zveřejnit na tom takzvaném blockchainu, že zde jsem poslal prostě milion korun tady tomu člověku a tím pádem vlastním tento dům. A teďkon to vidí všech milion lidí po celém světě a vás to stalo jenom jednu korunu a ne 100 tisíc. A to je hmotné vlastnictví a stejně tak můžete takto prokázat důkaz o vlastnictví myšlenkovém. Tedy duševním vlastnictvím. A teď mám na mysli patenty. Pokud něco vynaleznete, nějaký vynález, tak můžete to sepsat, nějak zaheslovat a zveřejnit to na blockchainu. Je to zaheslované, takže nikdo neví, co jste tam napsal. A když po roce poté se nějak dostanete do nějaký soudní pře, nebo prostě po roce chcete dokázat, že jsem před rokem měl tu znalost toho patentu, tak zveřejníte heslo k tomu souboru. To znamená, že všichni ví, že před rokem jsem napsal tento svůj patent, pouze nyní teprve jsem zveřejnil to heslo, takže všichni můžou vědět, že já jsem před rokem toto znal. A zde opravdu otvírám obrovské téma mnohých dalších možností, které to bych tady byl do nekonečna. No a ještě, co se začíná využívat, ale ještě to vůbec není rozvinuté, tak to je tvorba vlastních kryptoměn. Očekává se, že v budoucnu budou miliony kryptoměn a každý člověk může mít svou vlastní kryptoměnu. Tam bude jenom o to, že budou snadno převaditelné, že
bude jedno, jakou zrovna používáte, ale že se to snadno automaticky převádí. Začne to tak, že třeba univerzita bude mít vlastní kryptoměnu. Dneska si za to kupujete stravenky, tisknete, ale trošku se to ještě rozvine do dalších sfér. A zejména třeba nějaké velké podniky v Asii, tak tam ty budou tvořit samotné státy ve státě, neboť ty budou ekonomicky zcela soběstačné, neboť za tu jejich kryptoměnu si tam budete moci pořídit úplně cokoliv a celý život budete žít vlastně v té kryptoměně toho podniku, pro který prostě pracuje celá vaše rodina. To dneska možná třeba ve Škodovce by to bylo trochu reálnější, ale spíš tady hovořím o těch zahraničních korporacích. No a proč jsme tady, tak to jsem asi nastínil. Vývojáři netuší, co mají oni programovat. Oni zatím mají velice... Jde o to, že kryptoměnám rozumí jenom programátoři. Já nejsem programátor, já vůbec netuším, no přibližně tuším, jak to funguje, ale ne úplně detailně. Ale jsem takový vizionář, který hledá možnosti a vidí do budoucna. A chci hledat další lidi, kteří ukážou programátorům cestu, kudy by se měli vydat. To znamená, že úkolem pro další roky je seznámit odborníky z různých odvětví. Dneska jsme tady třeba kvůli obchodu, ekonomie, právu. A tyto odborníci by měli zadat programátorům, co by měli naprogramovat, co by měli vytvořit. Neboť jenom tyto odborníci mohou jaksi odkryt to velice úzké zorné pole těch programátorů, kteří zatím dělají pouze nějaké ty finanční věci, ale to je pouze maličká část a v budoucnu se to v mnohem rozvine. No a dále samozřejmě vás tady informujeme o počátku jakési revoluci, která nejspíš propukne a vy můžete říct, že jste byli u toho. A máte tedy šanci investovat, dokud jsou kryptoměny velice podhodnocené dneska. Když bych třeba se kryptoměnám věnuju aktivně rok, tak vím, že Bitcoin možná klesne na $200, ale moc dolů opravdu už nepůjde, takže tady je dobré si uvědomit, že přeci jenom je velká šance, že kdo si jej nakoupí dneska ty kryptoměny, ať už ty převratné nebo ty starší a známé, jako je Bitcoin, tak může to být dobrá investice. No a za třetí, a což je taky velice zajímavé, zejména pro ty, co mají obchodního ducha, uvědomit si, že je velice jednoduché vytvořit projekt, který bude úspěšný, že bude prvním na trhu. Prostě jako byl Facebook, byl první a tak dále, tak můžete být prostě nějakým prvním, něčím, s čím prorazíte, jenom díky tomu, že u kryptoměn zatím je velice malá konkurence. Nyní bych jenom krátce shrnul Nxt. Já tady nebudu moc hovořit o těch technických věcech, ale v zásadě jde o nekomerční technologii. To znamená, že Nxt nevznikl kvůli tomu, aby obohatil své tvůrce. Naopak, tvůrce Nxtu je neznámý člověk, který po dvouměsíčním IPO, kdy během dvou měsíců investoři investovali bitcoiny, aby pak dostali Nxty, tak poté on všechny ty Nxty rozdal a rozdal je těm ostatním. On sám sobě nic nedal. A poté, co se ten Nxt rozjel, tak on sám úplně opustil tuto komunitu a nechal to čistě na těch vlastnících, co dál z Nxtu bude. To znamená, že veškerá komunita je decentralizovaná, nemá nějakého svého šéfa, lídra. A co se stalo, tak že Nxt poměrně úspěšně obsadil vysoké pozice na poli kryptoměn, a to díky tomu, že se k němu přidalo velké množství různých lidí, kteří tam nejsou kvůli zisku, ale kvůli jejich vizím. A zde je takové porovnání, že Nxt jako Tesla Model S. Tesla Model S je 2 roky staré auto, elektromobil budoucnosti, a tak to asi budou auta vypadat za 20, možná 10 let. Přičemž to je asi tak hlavní výhoda Nxtu, že má spoustu inovativních funkcí. Takže Nxt dneska vypadá asi jako Bitcoin za 3-4 roky. No a Nxt za rok bude zase vždycky napřed, protože tam je dobré zmínit, že prostě vývoj Nxtu je velice rychlý, podílí se na něm velké množství programátorů a je to mnohem,
mnohem rychlejší než vše co jiného, co je vidět. A když bych tam ukázal, tak zde je náhled na to technologii kolem Nxtu. Akorát to je jenom prostě nástin na to, co všechno by se tam mohlo objevovat. To znamená Asset Exchange, což je směnárna těch... Burza. No, to je v zásadě burza, kde můžete vytvářet a prodávat své akcie. Dále můžete volit. No a tak dále, já se tím asi moc nebudu zabírat. Ty náměty, vlastně, co všechno se s tím Nxtem dá dělat, máte na papírách, který jsem tadyhle rozdal, takže to můžete v podstatě prohlídnout. Tak a zaprvé se může, na kryptoměny se teda můžou podívat, jak ty tvůrci těch přímo těch funkcí kryptoměn, a za druhé jsou tam vývojáři, kteří vyvíjí různé aplikace, které se staví na těch kryptoměnách. Například se vyvíjí různé hry, RPGčka nebo i pokry, přičemž určitá data se vždycky pak ukládají na ten blockchain, to znamená, že je to stavěno na těch kryptoměnách. Velice horkou novinkou je tato aplikace Nxt, která má asi 10 milionů fanoušků na Facebooku, a tam ti lidi vůbec netuší, že oni používají kryptoměny. A je to prostě velice jednoduchá četovací aplikace, kde si můžete posílat zprávy, které ovšem nejsou centralizovaně ukládané na nějakých serverech, ale decentralizovaně na celé té síti počítačů. Stejně tak se třeba i začínají prodávat karty. Můžete si kupovat za kryptoměny karty do hry Korábie, což je taková nová česká hra. Když bych zatím shrnul, tak Nxt toho zatím moc nedokázal, neboť se zaměřuje spíš na ten vývoj. Tam je hlavním úkolem během jednoho, dvou let vytvořit platformu, která umožní vytváření nových kryptoměn, vytváření nových aplikací na této platformě. A zatím jsme přednášeli v Americe, v Evropě a v Ázii a podíleli se na pár charitativních projektů, kdy jsme přispívali na nějaké děti a tak. Ještě u těch konferencí tak nejvýznamnější bylo Pay Expo, kdy Nxt, to máte na tom obrázku, Nxt byl hlavním mediálním kryptokonferenci sponzorem této velké události a navázal tam kontakty na desítky různých lidí z mnoha odvětví, zejména tedy banky a tak dále. To znamená, že Nxt se snaží spolupracovat s různými zeměmi, třeba Isle of Man a tak dále. Takže nejde jenom prostě o inovace, o technické inovace, ale pomalu začíná pronikat i do biznisu a do dalších různých projektů a tak dále. Začínáme i s nějakýma vědeckýma projektama, jeden je dneska. Na ten dnešní, tak to je, není to nějak komerčně vedeno, prostě dostali jsme nápad a zeptali jsme se komunity, jestli by na to třeba nepřispěli, a lidé na to začali přispívat a tím pádem můžeme mít tady tu hru, kdy si můžou prostě tyto studenti hrát se svými Nxty a využívat je, jak se jim zachce. A podle mě, co nejvýznamnějšího Nxt dokázal, tak to je za ten poslední rok, tak to je, že dal práci desítkám lidí. Nxt zaměstnává, nevím, jestli 100 lidí nebo 50 lidí, většina lidí to stejně má jako bokem. Nicméně umožnil buď financovat lidi tak, že se lidi na ně skládali, prostě, že chceme něco naprogramovat a lidi se složili na to, aby mohli to zaplatit, anebo někdo přišel s nějakým projektem, prodal si akcie, investorům díky tomu měl peníze na to, aby zase mohl zaplatit ty své spolupracovníky. To znamená, a je to prostě globálně, samozřejmě tam jde úplně jedno, stačí prostě mít počítač a nikoho už nezajímá pohlaví, rasa a tak dále. A stejně tak, to už hovořím i o těch komerčních projektech, tam prostě to je zcela otevřená stránka. Jinak po té vědecké stránce jsou kryptoměny obecně velice nezoraným polem. Prostě je to hodně neprobádané téma a zejména právě na těch vedlejších polích, jako je ekonomie, právo a tak dále, tak tam je velké množství možností, jak dneska se stát
nemusí úplně slavným, ale prostě jak se prosadit na toto poli, neboť po určitém zaučení můžou lidé prostě publikovat na této sféře a tak dále. No a úplným na samotným závěru bych vám představil spíš než ty technické věci okolo, tak asi to nejzajímavější, s čím Nxt přišel, tak to je, jak funguje ta jeho komunita. Já jsem nastínil, že Nxt vznikl jako takový dar od jednoho neznámého programátora, který on totiž možná znáte Bitcoin a další kryptoměny, ale ty všechny kryptoměny jsou kopií Bitcoinu, téměř. Dneska už vznikají i nějaké další, ale Nxt byla první kryptoměna, která byla úplně zcela nově vytvořena, je na novém jazyku a sice má podobné funkce jako Bitcoin, ale jsou mnohem rychlejší, tedy že transakce jsou 10x rychlejší, sítě 1000x levnější a tak dále. No a s čím se to trošku podobá u Bitcoinu je v tom, že prostě tam není šéf. U Bitcoinu je trošku problém v tom, že ten vývoj je dneska celkem centralizovaný, je tam prostě jenom taková jedna skupinka lidí, která pomalu něco vyvíjí. Nxt je velmi decentralizovaná, otevřená skupina. Prostě jednoduše každý může tam přijít a podílet se na tom. Tady nechci působit jako, že vás tady nabírám do nějakého klanu, ale prostě tak to tam funguje, že je to bez šéfu, bez vládců, bez nějaké silné hierarchie, hlavně teda v prvních měsících to tak bylo, a bez nějakého zázemí, neboť tam prostě byli lidi z všech věkových kategorií, všech zemí. A dá se srovnat, právě to je vypsáno v této knize The Starfish and the Spider o hvězdici versus pavouk, tedy, že tam je snadné srovnání. Když Španělé zaútočili na Aztéky, tak Aztéci byli dobyti během pár let, protože ty žili v nějakých centralizovaných městech a oni je snadno dobili. Ale když se útočilo na Apache, tak Apache přežili 200 let, protože Apache nebyli v centralizovaných městech, Apache působili po celé té prérii, nebyli organizovaní, neměli hlavu státu, prostě tak nějak si tam kočovali a tak dál. A i když a co největšího se tak nějak nejvíc tmelili, tak to je, když Geronimo inspiroval Apache, aby se tak trošku více semkli, ale nevelel přímo armádě. Prostě u Apache tam šlo o to, že to byla jeden národ, který měl společnou vizi, společnou kulturu a tak dále, ale nebyl prostě centralizovaně organizovaný. A velice podobně fungují i tyto decentralizované skupiny, kde prostě tam není jasně daný šéf. A což velice zvyšuje motivaci těch lidí, kteří se na tom potom začnou podílet. Navíc to srovnání s hedicí je v tom smyslu, že pokud pavoukovi useknete hlavu nebo nohu, nebo hlavně tu hlavu, tak prostě umře. Ale pokud hvězdici useknete jedno rameno, tak jí doroste nový. Pokud ji přeseknete, tak přežije dál. A takhle funguje Nxt a jednotlivé jeho buňky, kdy tam prostě decentralizovaný vývoj, kde najednou se pracuje na mnoha různých věcech a pokud něco z toho selže, tak se těm ostatním vůbec nic nestane. Tak prostě to funguje dál, protože nikdy není nikdo tak natolik významný, aby kdyby ho někdo zatknul, srazil auto, tak stejně tato technologie nepadne, protože tam jde jenom o technologii, tam nejde o prostě nějaký komerční projekt, který by prostě padal s tímto. Další srovnání je třeba s komunitou anonymních alkoholiků, kdy tam prostě není šéf, tam se lidi navzájem kontrolují, mají dospět do nějakých cílů a tak dále. Díky, Petře. Já bych přešel teď k tomu projektu. Nechceme vás srovnávat s komunitou anonymních alkoholiků, to ani náhodou. Chceme vás pozvat do účasti do projektu, který probíhá tadyhle na VŠE. Už jsem to inzeroval, proto jste se možná přišli. V čem ten projekt bude spočívat? Dneska jste si vyslechli přednášku, můžete chytit nějakou inspiraci o tom, co vlastně v tom Nxtu se dá dělat, co se dá v kryptoměnách obecně dělat, co tam ještě pořád chybí. Co tam hlavně chybí, tak jsou ekonomové v komunitě. Jo. Ekonomové jste vy, nebo předpokládám, že je to většina z vás, můžete mít na tyhle ty věci úplně jiný pohled, můžete polemizovat s některýma věcma, co tadyhle padly. Jde o to, že
máte příležitost vyzkoušet si, jak tenhle ten Nxt konkrétně funguje, nebo kryptoměny, naučit se s tím nějakým způsobem pracovat a pak předat právě ten svůj ekonomický pohled na věc téhleté komunitě. Navíc vzhledem k tomu, že většina z vás jste tadyhle studenti, píšete nějaký semestrální práce, píšete bakalářky, píšete diplomky, můžete tyhle ty práce obohatit přesně o tyhle ty nový pohledy. A bude to něco, co do budoucna má smysl, bude to něco, co nepíšete jenom pro sebe, pro splnění studijní povinnosti, ale v podstatě můžete dělat nějaký primární výzkum, který tadyhle ještě opravdu nebyl a který spousta lidí po světě ráda uslyší. My doufáme, že od těch z vás, kteří se připojí do tohoto projektu, dostaneme právě nějakou takovouhle zpětnou vazbu ve formě, řekněme, seminárek nebo nějakých článků nebo alespoň abstraktů toho, co jste vymysleli, že třeba se tomu budete věnovat do diplomky. A chtěli bychom z toho potom udělat kompilát. A pokud ten projekt bude úspěšný, chtěli bychom se s ním dostat do nějakého zahraničního časopisu, který se věnuje ekonomii. Zároveň má tenhle ten projekt sociologickou rovinu, protože jsme zvědaví na to, jak se k tomuhle studenti postaví. Jak se postaví k tomu, že vlastně kdo se přihlásí do tohoto projektu, tak od nás dostane rovnou peníze v této kryptoměně Nxt. Jo, my vám ukážeme, jak nainstalovat během několika dvou minut vlastně takovouhle peněženku, kde bude, dostanete peníze, které jsme právě vybrali od té mezinárodní komunity. My na to teď máme 35 000 Nxtů, to znamená dneska je to 17-20 tisíc korun zhruba. Tyhle peníze pořád přibývají, jsou tam nějaké další fondy na odměny. Jo? My rovnoměrně rozdělíme všechny tyhle ty zdroje mezi lidi, kteří se do tohoto projektu přihlásí a budeme potom monitorovat, co s nimi uděláte. Ne vy konkrétně, protože vlastně ten projekt je anonymní. Pokud do něj chcete vstoupit, tak je to anonymní. Dostanete v podstatě předvytvořený peněženky, který si tady náhodně vyberete. Takže my sice dokážeme pomocí toho blockchainu sledovat všechny transakce. My víme vlastně, co s těma penězma děláte, jestli je necháte ležet, jestli s nima spekulujete, jestli si za ně něco koupíte, jestli si je vyměníte za koruny, to my víme, ale nevíme, kdo z vás. Jo? Takže v tomhle tom nemusíte mít nějakou obavu o své soukromí. Spolupracujeme na tomhle ještě s německým sociologem, který bude právě tuto studii nějak vyhodnocovat. Proto taky jste dostali papíry, většina z vás, kde je takový dotazník, kterýmu já třeba nerozumím, ale je nad tím něco, je nad tím nějaká sociologická pointa. Jo? Takže pokud ho vyplníte, je samozřejmě anonymní, tak tím dáváte svolení teda s užitím těchto dat. Pokud nám ho tu necháte. Kdo nemá ten papír, třeba chtěl by to vyplnit, tak já ještě takhle pošlu. Myslím, že tyhle už jsou jenom v angličtině, doufám, že to nebude problém. Zároveň tadyhle na tomhletom papíru a v tom, co Petr říkal, je inspirace k tomu, o čem vy vlastně můžete psát, jo? Na co se můžete zaměřit. Kromě toho můžete vymyslet cokoliv vlastního. Ten poslední papír, který jste dostali, ten prázdný papír, tak to je v podstatě takový motivační list. Pokud se rozhodnete zkusit tenhle ten projekt, dát tomu šanci, tak nás zajímá, s jakou motivací do toho vstupujete. Jestli je to třeba jenom proto vyzkoušet si, jak to funguje, jestli je to proto vyměnit si to hnedka za koruny, jestli je to fakt proto, že chcete zkusit něco vyzkoumat. Jo? Tohle to je součástí vlastně toho výzkumu, to je ta přidaná hodnota. Harmonogram projektu je takový, že sestřiháme tadyhle tohle video, umístíme ho ještě na internet a zhruba do týdne bych měl být schopný rozdělit právě tyhle ty fondy. Až budeme vědět, kolik lidí se přihlásilo, jak velká část teda padá na jednoho účastníka, nabijeme vám tyhle ty peněženky, se kterými můžete je hnedka používat. A potom je to v podstatě na vás. Jo? Zhruba v půlce toho projektu bude znova dotazníkový šetření krátký, kde napíšete opět takovou motivační zprávu, jak se změnil váš přístup k tomu, co už jste si třeba vyzkoušeli, co od toho nyní čekáte, co jste zjistili, co vás překvapilo pozitivně, negativně a tak dále. Jo? Tím to může v podstatě pro vás skončit. V ideálním případě opravdu na konci odevzdáte ještě nějakou práci, kterou třeba využijete na nějaký předmět, který navštěvujete tadyhle ve škole. Můžete ho samozřejmě použít i pro tenhle ten projekt. V tuhle chvíli dám prostor pro vaše dotazy, na cokoliv se chcete zeptat, tak jsme tu pro vás. Když
ten Nxt taky kryptoměna, tak ona přece každá kryptoměna by nějakým způsobem omezená. Jako říká se, že Bitcoin bude vytěžený z větší části do roku 2030, tak jak to bude jakoby, vlastně se všema kryptoměnama, až se vytěží, tak to bude. Děkuji za ten dotaz. Bitcoin funguje tak, jak říkáte vy, že předem jakoby nějak matematicky spočítaný, kolik maximálně lze vytěžit v nějakém časovém rámci těchto bitcoinů. Jo? A těží se tím, že máme zapnutý počítač, on vaří elektřinu a počítá nějaký složitý matematický výpočty. U Nxtu je to jinak. Nxtu je pevně daný množství hnedka na začátku a už žádný další nevzniknou. S každou transakcí vyplatíte poplatek, který je jeden next, v budoucnosti to může být mý. Tyhle ty poplatky se vemou a ty se potom redistribují jako odměny v podstatě těm, kteří používají tu síť, jo? Který ji udržují. Dělají takzvaný uzle, což je něco jako DNS servery. Pak je spousta dalších měn, kteří mají tu distribuci vymyšlenou úplně jinak, nemají tam limity a tak dál. Navíc tohle je zrovna zajímavé zadání pro vás jako ekonomii. Vymyslet, jak je racionální, jak je efektivní postavit už vůbec množství tyhle ty měny. Jestli bude mít inflační tendenci, jestli bude mít deflační tendenci, jak je spravedlivý rozdělení, jak má fungovat IPO. Tohle všechno jsou otázky, kterými se zabývají ajťáci, který vy třeba můžete vyřešit jinak. Jo? Navždy bude jenom určité množství té měny a už... Berte tu měnu tak, zrovna ten Nxt je navržený v podstatě jako taková platforma, která ani do budoucna se s ní nepočítá, že by měla být platidlo. Jo? Ona slouží jako síť a na ní se mohou potom pohybovat další měny. Už dneska vlastně vznikají nějaké integrační projekty, které spojují třeba 10 různých měn dohromady a ta síť je propojená, takže ty protokoly spolu dokážou komunikovat. Vy třeba si vymyslíte vlastní měnu, na bázi toho Nxtu, pojedete na síti toho Nxtu, využijete celou množství těch uzlů a posíláte svoji vlastní měnu, jo? Kterou si vytvoříte. Já tady ukazuju, tak tohle jsou všechny akcie vázané na Nxt. Vidíte, zde je třeba akciový fond, který sobě združuje řadu akcí. Podobně tento zase fond sobě združuje řadu různých kryptoměn. No a můžete tady mít i přímo samotné kryptoměny, jako je třeba Nxt, což je kryptoměna, která začíná teprve příštích týdnech, ale ještě dneska se takto s ní obchoduje, protože je to pomocí těch zástupců, tedy těch assetů, takzvaných. Tak tady vidíte ty kryptoměny podle toho, jak jsou zatím nejcennější. A když zde přijdete na assety, na akcie, tak tady vidíte ty akcie, které jsou vázané na Nxt a neúspěšnější. A ještě jsem chtěl doplnit u toho dotazu na Bitcoin, tak tam je právě problém ta těžba, neboť ta neustále velmi silně zdražuje celou tu bitcoinovou síť, neboť se neustále centralizuje ta těžba bitcoinová. Dneska už nemůžete těžit bitcoiny doma, dneska už se to těží v obrovských halách plných těch různých strojů, přístrojů a je to stále mnohem dražší a dražší. A ty, co těží ten bitcoin, ho neustále musí prodávat a tím pádem schazují jeho cenu. Zatímco něco taková, ta těžba u proof of stake coinu, ta tam neexistuje a proto je to mnohem levnější, protože se netěží, protože lidi nemají potřebu kupovat zbytečné zařízení, aby ještě těžili. Tam už se to netěží. Takže děkuji za dotaz. Máme ještě 4 minuty zhruba v této místnosti, tak poprosím o další dotazy. Mám dotaz, kolik je tak globální uživatelů. U Nxtu je to asi 20 tisíc uživatelů, tam těch peněženek je zhruba asi 30-40 tisíc, takže asi takhle, přičemž to jádro je samozřejmě se pohybuje kolem tisíce lidí. Tak globálně celosvětově kryptoměny užívá asi 1 000 000 lidí. Takže u Nxtu. No samozřejmě včetně Bitcoinu, ten je nesrovnatelně největší. To když se porovnáte, tak nás zajímá země ten market cap, kde to je 4,5 miliardy má Bitcoin, zatímco ty ostatní se pohybují kolem 120 milionů dolarů. Takže tam je největší a zejména je důležitý to volume, tedy jak moc bylo pro obchodováno v průběhu posledních hodin, takže tady jsou 42 milionů dolarů, a ostatních jsou sotva 100 tisíce nebo miliony většinou. Další dotaz, prosím. Já bych se zeptal, napadla taková věc, když se prověšíte, že si můžete udělat IPO, imitaci akcie, a jakým způsobem potom to dopadne, jak se třeba řeší to, že já tady vydám nějaké akcie, někdo si je koupí, já si začnu něco dělat, teď budu mít tady nějaký zisky v Nxt,
co mě jako přinutí, abych jim platil nějaký dividendy, nebo protože tam se vede nějaký jako účetnictví, nebo... Tam vás nutí vaše pověst. To je založeno prostě na té důvěře v tu organizaci a prostě lidi do toho investují, protože věří tomu, že to není podvodník a že ta firma bude úspěšná. To je v praxi nejdůležitější po té právní stránce. Samozřejmě záleží stát od státu, jakým způsobem tohle to dokáže regulovat. Jo? Na těchto sítích se teď zrovna vyvíjí věc, který se jmenuje smart kontrakty, to znamená jakoby smlouvy, které budou zaprotokolované přímo do toho protokolu, přímo do toho blockchainu. To znamená, že vy uděláte nějakou transakci, například nákup něčeho a rovnou se tím uzavře kupní smlouva, která by měla být jakoby platná. Na druhou stranu záleží to fakt stát od státu a například Nxt není právně upravený. Jo? V podstatě upravený akorát Bitcoin, a to ještě jenom v některých státech. To znamená, tohle je hudba v budoucnosti a je to zase otázka pro právníky. Spousta právníků se tomu věnuje, jo, těmhle těm věcem. Já zatím ukazuju nějaký ty statistiky. Pokud založíte firmu a uděláte IPO na tom Nxtu, tak podle mě to funguje podle českého práva jako SROčko od roku 2014, jo? Protože SROčko dneska můžete používat jako akciovku, akorát nemůžete používat regulovaný trhy. Takže myslím, že je to právně normálně v pořádku a průchodný založit si firmu na tomto. Zde třeba vidíte, to bylo IPO u Nxt Coin, což byla právě ta mobilní aplikace komunikační, jak jsem tam ukazoval ten obrázek z toho chatu, tak ty prostě takto mají název, popisek, nejlépe s odkazem. No a jenom si řekli, že vytvoří tolik akcí, no a pokud si s nima mohli dělat, co chtěli, pak je začali prodávat, dávat a tak dále. Tak to už se s nima obchoduje, pak po té, co začala být úspěšná ta firma, tak tady vidíte, že dlouho se to rozvíjelo, ale pak jakmile už šli na trh, tak se ta cena akcí velice zrostla. Ale to už na tom vydělávali ne přímo ta firma, ale zejména ty, kteří to od ní koupili, neboť to tady začali zase prodávat, takže... Tak. Díky za dotaz. Další dotaz? Můžete jak ohledně kryptoměn, tak toho projektu, pokud vám něco není jasný, protože jsme to řekli v podstatě jenom ve zkratce. Třeba je to spíš ta technická otázka, ale může na platformě kryptoměny. Což je pro mě abstraktní pojem. Vlastně běžet nějaká aplikace, to znamená nějaké ty hry a podobně, jak jste zmiňoval. Ta kryptoměna... Nepředstavujte si, že jsou to peníze jako hotovost. Představte si, že je to síť počítačů, který mají zaplý tuhletu aplikaci. Jo? A propojuje tyhle ty počítače s tím, že každý, kdo má zaplout aplikaci, tvoří úzel. To je něco jako DNS server, který vlastně propojuje nějak hierarchicky normální internet přes TCP/IP protokol, tak tadyhle je peer-to-peer vlastně síť, která komunikuje každý počítač s každým. To znamená, na této síti probíhá nějaká komunikace. A ty Nxty jsou v podstatě tokeny, to jsou nosiče informací. Je to jakoby balíček, který je za prvý trezor, za druhý je to obálka, za třetí má sám vlastně nějakou hodnotu. Jo? A v té obálce může být zašifrovaný cokoliv. Navíc je to ještě je to ta cesta, kudy tu obálku posíláte. Jo? Dává to nějaký smysl? Vy si vlastně posíláte informaci v rámci nějaký sítě, jako když si postavíte normálně doma dva počítače vedle sebe a propojíte je LAN sítí, tak něco takového jenže v globálním měřítku a posíláte si tudy, co chcete. Tady je třeba jedno RPGčko, kde prostě je přímo vázané na jednom Hunter Coinu takzvaným a tam prostě každý ovládá svoje postavičky a zadává tam, že chce někam posunout a to, kam se on posune, tak to se hned uloží na ten blockchain. Takže tohle je přímo záznam z hry, která běží na blockchainu. Ano, je to úplně nový internet, který prostě veřejnost o něm prakticky neví. Jde o vznik decentralizovaného internetu. Všechny aplikace budou decentralizované, takže nikdo je nemůže bloknout, ovládat a tak dále. A budou jak prostě všechny ty Facebooky, hry, úložiště budou decentralizované. To znamená, že nikdo už nemůže prostě zrušit mega upload a tak dále, protože to bude decentralizovaný a to prostě nikdo nezruší, je to úplně... My vlastně, když dneska mluvíme o internetu, tak si představujeme, že to je jedna globální síť, což je v podstatě pravda. Jo? Když na začátku 90. let Al Gore mluvil o internetu, tak si představoval, že bude víc jakoby informačních superdálnic. To bylo slovo, které se v té době používalo, jo? Informační dálnice. Takže opravdu je to jakoby
jiný internet, který běží třeba na stejné infrastruktuře, ale už se tam používá jiný protokol a jiný způsob komunikace, který je od základu šifrovaný, že to nemůže nikdo odposlouchávat, což je dneska velký téma, že NSA odposlouchává internet a tak dále. Dává to smysl? Děkuju. Určité množství těch peněz, který tam probíhá, jestli může vlastně někdo nějakým způsobem ten kód změnit, protože ve chvíli, kdyby někdo najednou navýšil, ano. Všichni, kdo to vlastní, tak si je to strašně... Výborný dotaz, on v podstatě kdokoliv může přepsat tenhle ten kód, vytvořit nový, nabídnout ho ostatním, řekněte, stáhněte si tuhle novou verzi klienta a v tuhle chvíli používáte moje pravidla. Jde o to, a to se normálně děje, jo, vydávají se aktualizace, když se přidávají nové funkce. Jde o to, že o tom musí přesvědčit nadpoloviční většinu té komunity, nebo prostě tu podstatnou část té komunity. Stane se, že někdo fakt vymyslí ten vlastní nějakou novou větev, říká se tomu fork, jo, a teď běží dvě paralelně vedle sebe. A potom v podstatě ty uživatele hlasují nohama, co chtějí používat, co nechtějí používat, a ta dominantnější verze se v podstatě prosadí. Tam jde o to, že kryptoměny se neustále vyvíjí, stejně tak před pár dny vyšla nová verze Bitcoinu, za pár dnů vyjde nová verze Nextu. A to znamená, že jeho uživatelé jsou požádáni o to, aby si stáhli novou verzi a aby ji začali používat. A každý si může samozřejmě vytvořit svoji vlastní verzi. A teď jde o to, kdo má právo na to, aby ty ostatní začali používat tu jeho. A u Bitcoinu je to založeno na té těžbě. Tam má větší sílu, větší právo ten, kdo má větší těžební sílu. Což je trošku problém, neboť... Tam jde o to, abyste ovládli 51% celého Bitcoinu a k tomu vám prostě stačí investovat nějakých pár miliard dolarů na postavení pár těžebních zařízení. Nebo Bitcoin je ovládán tou těžbou, tedy nějakým vlastně elektronickou hodnotou těch těžebních strojů. Na rozdíl od toho Next, ten je ovládán tím vlastním sám sebou. Prostě kdo má víc Nextu, ten má větší právo. Ten má větší sílu v této síti. Úplně zjednodušeně řečeno, pokud by chtěl někdo zaútočit na Next, tak by musel koupit 51% Nextu a kdyby se o to pokusil, tak by musel zaplatit asi bilionkrát více, než kolik by ho to stálo u Bitcoinu, neboť mu nestačí, aby koupil tu těžební zařízení, ale musí kupovat Nexty od ostatních uživatelů a tím pádem by způsobil obrovskou revoluci. Pokud se vám tohle povede, schromáždit dostatek peněz na to, abyste nakoupili přes těch 50%, tak tím ale poškodíte celou tu kryptoměnu a ta její cena klesne v podstatě na nulu, takže ty peníze vyhodíte do vzduchu. Jo? Proto je to úplně iracionální něco takového dělat u těchto kryptoměn, co jsou na principu proof of stake. Stačí přesvědčit, který 50% těch lidí o tom, aby si stáhli tu aktualizaci. A myslíme si, že to je v pořádku. Jo. Ne, já právě mě to zajímá slovo, že ve chvíli, kdyby to začalo být nějak veřejně užívané a bylo by tam prostě těch užívatelů hodně, tak se zvyšuje ta šance, že se něco takového stane kvůli tomu, že většina těch uživatelů potom jsou neinformovaní nebo jsou neznalí tak v tom problému. A když už nějaká ta aktualizace vyjde a teď ten next, prostě ty se jednám zobrazí, aby si stáhli novou aktualizaci, tak věřím tomu, že ta šance tam je, že si to relativně velké množství lidí stáhne a tudíž se začne užívat aktualizace, která v něco takového mlačne. Dopustím se předpokladu, ale předpokládám, že ti, kteří v tom mají nainvestováno víc peněz, budou důslednější v tom, aby tyhle ty věci si ověřovaly, co je pro ně výhodné. Vtip je v tom, že tam jedno, jestli to ovládá třeba milion lidí nebo miliarda lidí, a tam jde o to, kdo ovládá ty nexty, ne počet těch připojených počítačů, ale počet těch nextů připojených k tomu konkrétnímu počítači. To znamená, že ty neinformovaní lidé nejsou ty, co vlastní ty desítky milionů nextů. To jsou ty nejzkušenější a tam, pokud by se mohla stát nějaká nehoda, ta se mohla stát, ale ta už by se dávno stala. Protože se za celý rok prostě nic nestalo, tak to znamená, že to je v pořádku, že to jsou svědomití lidé a i když je třeba někdo hackne, tak stejně vlastní jenom pár milionů a na chvilku budou nexty trošku levnější. V podstatě tadyhle vlastně už proběhnul sociální experiment a ten se jmenuje Wikipedie, která funguje taky jako na principu distribuovaného rozhodování. A kdyby vlastně většina lidí chtěla vytrolit, použiju tohleto slovo, tu Wikipedii a psát tam lži a nesmysly, tak ji dneska nikdo nepoužívá. Jo? Tam funguje ten seberegulační prvek, že v podstatě pokud my najdeme něco, s čím nesouhlasíme,
na ty Wikipedii, co si myslíme, že je kontroverzní, tak to tam označíme, přepíšeme to. Pokud panuje neschoda, tak ta Wikipedie sama to označí, že tadyhle je to kontroverzní a vy už víte, jo. Že to je vlastně projekt, který nějak dokazuje, že tohleto distribuované rozhodování a řízení do určitý značný míry funguje. Jak ještě možná taková praktická věc, tak pokud začnete přijímat kryptoměny ve svém podniku, tak vám to přináší obrovský marketing zadarmo. Na tomto se nese zejména úspěch o Overstocku, který je velice známý tím, že přijímá kryptoměny. Tak, je to opravdu výhodné, čistě z marketingového hlediska. Nebo všichni o vás začnou psát. Díky. Další dotaz? Ne, ten expozitor má vlastně něco koupil. I ten obousměrný bankomat tak jakoby funguje s tím, že si tam odtamtud můžu přeměnit i ty nexty, které nejsou tak rozšířené. Díky. Bankomaty, které máme v České republice, tak fungují na Bitcoinu. Jo? To znamená, že vy tam přijdete, pošlete tam Bitcoin, vydržíte minutu a půl a vyjedou vám koruny. Jo? Nebo naopak. Použijete prostě tablet a tak dále. To znamená, že pokud z Nextu budete chtít udělat korunu, tak musíte využít Bitcoin jako ten převodový mechanismus. Zatím. S tím, že se rozvíjí se právě platformy, které umožňují obchodníkům, že třeba přijímají platby v různých kryptoměnách, včetně Nextu, a pak mně ale přijdou už ty peníze v koruně rovnou. Jo? Pokud já třeba mám e-shop, pošle mi někdo Next, přijde mi to rovnou v koruně, vezme si za to 1% poplatek. Pokud vy byste chtěli tohleto udělat, vzít tadyhle ty peníze, tak já vám poradím, jakým způsobem na nějaký směnárně vyměníte tenhle ten Next, nebo tam můžeš nějakou najít třeba zrovna. Vyměníte na Bitcoin a ten Bitcoin potom už úplně jednoduše na několika místech v Praze můžete vyměnit za korunu. Nebo si to můžete poslat na účet, jde o to, že to trvá zbytečně dlouho a je to dražší. Navíc je to třeba danit, pokud si to vyberete v hotovosti. Jedním z vynálezů Nextu, tak to je takzvaná multi-gateway, kdy zatímco u normální směnáren to funguje tak, že tam vložíte peníze a chcete to tam směňovat, přičemž vy se těch peněz zbavujete a dáváte to do nějakého subjektu, který může zbankrotovat nebo utíct, tak tady se pracuje na tom, že ta směnárna bude decentralizovaná a že nikdo prostě s tím vašima vloženýma penězma nemůže utíct, nikdo je nemůže zmrazit. Takže to je jeden takový z dalších vynálezů možností, jak se dá změnit Next za Bitcoin a ten Bitcoin zase za další věci. Přičemž spolupracuje se s velkým množstvím organizací, které jak pracují na těch bankomatech, tak i třeba na kreditních kartách, které umožní zcela anonymní práci s kreditními kartami a dalšími platebními platformami. Další dotaz, prosím. Tím informacím trošku nerozumím. Vy jste na začátku říkali, pošlete 2 koruny, na té druhé straně dostane 2 koruny. Teďka říkáte, pošlete peníze, zaplatíte procento. Předtím jste říkal, uděláte transakci, ta transakce stojí 1 next. Takže když pošlu 2 koruny, tak zaplatím 1 next, zaplatím něco za ten převod, procento, tak už ty 2 koruny na té druhé straně nemůžou vypadnout. Ano, pokud budeme uvažovat v korunách, tak ne. Jo? Každá transakce v tom Nextu momentálně stojí ten 1 next. To, o čem jsem mluvil teď, že je 1%, tak to si bere nějaká služba, která umožňuje vlastně tu směnu rovnou z těch korun nebo z dolarů na bitcoiny a naopak. Jo? To poslední, co jste říkal? Pardon? No tak jestliže zaplatím potom tomu, já nevím, do toho Nepálu, teďka stojí Next, tak on nedostane nic. Vy musíte nejdřív provést nějakým způsobem tu směnu, jo? Ze které už musíte pracovat vlastně s fiat měnou, jako je koruna, kterou musíte nějak dostat na ten blockchain, ať už do Bitcoinu nebo do Nextu. To je pravda. Jo? Na druhou stranu pak je to třeba převést taky. Za předpokladu, že bychom používali jenom ten Next, ať už, jo, že budeme držet naše peníze v tom Nextu a používat ho, tak tam to stojí 1 next, ten poslání. Ať už je to jakkoliv velká transakce. Teď hovoříme trošku o budoucnosti, tam se počítá s tím, že ty poplatky budou 0,01 Nextu nebo i třeba nižší. A jinak
ono tady jde hlavně třeba o ten trh v té Africe, kdy tam prostě chtějí platit pomocí mobilu. Tam neradí, tam je problém s tou jejich pevnou měnou a pro mě je mnohem výhodnější platit mobilem a budou prostě aplikace, které jednoduše umožní placení mobilem, který třeba ani není chytrý. Prostě jenom pomocí SMSky a volání jsou možnosti, jak převádět kryptoměny a pomalu se to bude i pomocí z těch různých prostředkovatelů snižovat ta cena za ten poplatek co nejníž. Ale ještě to tam nepotřebuje žádnou kryptoměnu, že on normálně tím mobilem platí. Že? No ale tam jsou ohromné poplatky, tam je to větší, že tady jde o to, že to bude menší. Dneska, když hovořím o dnešku, tak můžete převést 2 miliardy, to už se převádělo, byly ohromné částky, převodili 2 miliardy a zaplatili za ten převod prostě 2 koruny. Přibližně, nevím nyní, ale už to tak jde a převede se to za chvilku. Jde o to, že dneska jakoby ten protokol neumí pracovat s normální měnou, jako používáme normálně, jako je koruna, že jo? Takže potřebujeme nějaký zprostředkovatele, který drží tady ty koruny, zajišťují a převádí potom do těch Nextů a umožňují nějaký ten transfer. Ve chvíli, kdy bude možný agregovat dohromady tyhle ty měny a bude to přímo v tom protokolu, nebo tam bude aspoň větší konkurence a bude tam víc firm, který se tímhletím zabývají, tak samozřejmě ta cena by měla jít dolů. Jo? Momentálně v podstatě jsou tam, nechci říct monopolní, ale je málo firm, který to dělají a přesto ty poplatky jsou jakoby nižší, než pokud používáme banky, které fungují stovky let a je tam mezi nimi velká konkurence. Nebo nemusíte s tím souhlasit? Tak já používám banku, kde platím nějaké 200 za účet a mám tam víc transakcí zdarma, než kolik jich za měsíc použiju. Ano, a když byste používal třeba banku na Kypru před pár lety a měl tam pár milionů, tak byste o ty miliony přišel, protože tam zmrzely všechny účty a dali vám jenom 100 tisíc. Ty kryptoměny umožňují to, že vy jste pánem svých vlastních investic. Pokud tam máte velice silné heslo, ke kterému se nikdo nedostane, tak prostě nikdo nemůže centralizovaně zasáhnout do toho vašeho konta a nijak s ním manipulovat. Zatímco když máte peníze v bance, tak prostě s tím může kdokoliv si dělat, jak chce, neboť mu to někdo nařídí nebo a podobně. Na druhou stranu samozřejmě u bank býváte pojištění, což u kryptoměn třeba není zatím. To bude hudba trošku budoucnosti. Tady funguje úplně jiný způsob určení toho, kde leží ty peníze, kde leží to bohatství. U banky nebo v normálním finančním systému je nějaká autorita, která říká, na tomhleto místě jsou peníze, protože já to říkám a já na to mám tady autoritu od centrální banky. Jo? Zatímco tadyhleto, my nevidíme, kde ty peníze jsou, my vidíme, kde vznikly a vidíme celou jejich historii, kudy se pohybovaly. A pomocí toho my můžeme dokázat, na kterém místě teď zrovna jsou. A tuto informaci nedrží zase žádná autorita, ale naprosto každý, kdo se podílí na tom systému. Jo? Což může být kdokoliv. Prostě zapne tohle. Teď zrovna jsme to my tady. Jo? Všichni mají kompletní historii těch transakcí, takže všichni jakoby je dokázaný, kde ty peníze jsou. A nejde to změnit. Nejde říct, teď konzli sebereme, vezmeme je jinam, bez toho, že by s tím souhlasil ten, kdo má přístup k tomu účtu. A ty hoši, co hekli ten Bitcoin, tak na to teda nevydělali nic. Oni nehekli bitcoinovou síť, ale oni hekli burzu. Ta burza fungovala v podstatě úplně stejně jako normální banka. Jo, to znamená, že tam někomu ty peníze neměli ty lidi na svých účtech. Oni je měli na účtu té banky a ona už jako autorita jim říkala, jo, vy máte u mě tohle. To, že to vytunelovali, no tak to je úplně stejné, jako když posíláte peníze do kampeličky třeba. Jo, protože ty lidi je měli na burze místo, aby měli na vlastním účtu. Oni je můžou mít na tom vlastním účtu. Naše normální peníze, který používáme, my nemůžeme mít na soukromém účtu. Ono neexistuje nic jako soukromý účet, kde bych mohl držet svoje peníze v elektronické formě. Jo? Zatímco v těch kryptoměnách, jo, to je ten obrovský rozdíl, že my nemusíme spolíhat na tyhle ty banky, které jsou nějakým způsobem zranitelné, které navíc sebou nesou systémový riziko. Když padla tato burza, ten Mt. Gox na Bitcoinu, tak tam došlo k velkému propadu, ale prostě za den se to vrátilo zpátky. Jo, protože se vyčistil ten trh, došlo tam k potrestání toho nezodpovědného chování. Když padly naše banky, nebo prostě byl oslabený finanční systém v roce 2008, ta krize trvá do dneška, protože je tam krize důvěry. Jo? Není tam ten sebe začišťující efekt. Tady vidíte cenu Bitcoinu, jak se v průběhu posledního roku, tak nyní se nacházíme tak nějak na konci možná jakési bubliny a čekáme na další, která může přijít třeba za půl roku nebo za týden.
Není určitě třeba vnímat jakoby ty kryptoměny, že to je konkurence normálních měn, jako svým způsobem samozřejmě je, ale může to existovat vedle sebe, jo? Má to výhody, má to nevýhody, jsou to nový, za prvý nový transakční vlastně cesty, nový způsoby komunikace, nový způsoby uchovávání bohatství, je to na nás, jo? K čemu to používáme. A co vlastně vymyslíme, co to dokáže dělat, protože zatím těch užití je poměrně hodně, ale furt je to minimum oproti tomu potenciálu, který to třeba nabízí. No, kryptoměny vznikly, protože parta určitých libertariánů, nadšenců před 20 lety si řekla, že chtějí naprogramovat něco, co jim umožní demokratizaci peněz, nezávislost a tak dále. Ovšem, poté, co to oni vytvořili, tak se na to nabalují další mechanismy, a to už jsou různé banky, legální věci a tak dále, které přichází už s prostými, jednoduchými postupy, jak dále využívat kryptoměny k jejich potřebám. Můžu ještě jeden dotaz já. Já se přiznám, že mám trošku problém jako s tím neznámým člověkem, který to celý naprogramoval, který podobně jako u toho Bitcoinu. Já myslím, že to jako v mnoha lidech tohle nebudí důvěru. A přijde mi to neuvěřitelný, že by ten člověk, který to naprogramoval nebo který s tím přišel, jako nebyl známý, že by se opravdu stál. A že samozřejmě potom může vznikat domněnky, že vlastně zatím může mít někdo nebo něco, protože samozřejmě ten neznámý stvořitel, když se rozhodne to nějakým způsobem, On v zásadě jenom zveřejnil zdrojový kód, a ten byl přišený, protože on byl vynálezce, on to nebyl takový ten technolog. Takže on vynalezl nápady, ty vložil do zdrojového kódu a od té doby to bylo tisíckrát předěláno, aby to vypadalo hezky podle těch programátorů. A takže on jenom zveřejnil zdroják a tím pádem všichni můžou do toho zdrojového kódu nahlídnout. Přičemž on teda, ten vynálezce, měl plán jakýsi, který byl vydáván ve třech etapách, protože to ještě nechal nějaké zprávy, ještě chvíli komunikoval, on zaplatil jednoho programátora, co ještě vyvíjel tu peněženku. A v tom jeho plánu nastíňoval, že Next má složit k nějakému projektu, k vytvoření nějakému projektu, který ještě s ním ani nepřišel. Takže možná přijde s nějakým projektem, který bude postavený na Nextu, ale to je zatím mysteriózní téma. Jde o to, že ten člověk, který to vynalezl, vlastně nemá možnost zasahovat do toho kódu o nic větší než kdokoliv jiný. Jo. Prostě je to veřejný. To si můžete přečíst, když si vygooglujete BC Next plán, tak vám vyjede tady na Wikipedii BC Next plán, tak ten má plán části 1, 2, 3, tak je to zatím i v několika jazycích, tak tam lze přečíst doma. Teda žádný ty nechci nenechal, všechny jakoby rozdál, asi nic, dělal to zcela nezištně. No, tohle to nemůžeme vědět, že jo? Protože pokud pod jinou identitou si na tom nějakým způsobem obohatil, tak my to přece nedokážeme říct, jo? On měl rád symboliku a on tam čekal na to, aby se investovalo 21 bitcoinů, tuším, protože to je miliontina veškerých bitcoinů. A on tam ještě chtěl ten svůj bitcoin přihodit, ale někdo ho prostě předběhl. To se tak říká, že prostě někdo to přihodil tak už, aby v zájmu té symboliky to tam nechal, tak jako vybralo se 21 bitcoinů, no a dneska je to mnohem víc než 21 bitcoinů. To je také zajímavé u toho Nextu, že prostě ty kdo investovalo do něj jenom 100 lidí, žádní Čechové tam nebyli, nejspíš, a 100 lidí dostalo veškerý ty Nexty, což je i největší kritika Nextu. Ale ještě byl v tom, že když to oni dostali, tak ten Next měl nulovou hodnotu. Tu hodnotu to přineslo jenom to, že ty lidi se začali prostě nabízet odměny za to, udělejte video pro Next, naprogramujte tohle pro Next. Někdo samozřejmě ty Nexty prostě hodil na trh, prodával to a schazuje do dneška cenu Nextu, ale to je výhoda, pro ostatní si ho můžou koupit. Je to takový experiment. Jiné kryptoměny jsou postaveny jinak. Typicky třeba vznikají kryptoměny nadšencema, který chtějí pomáhat nějakým konkrétním státům. No? Že vznikly měny pro Island, pro Španělsko, pro Řecko. A ty se potom nějakým způsobem distribuují mezi co nejvíc lidí, právě aby tam tenhle ten problém nebyl. Aby to IPO jako bylo rovnou, řekněme, demokratický, s tím, že každý má stejně. Jo? Teď jde o to, jak k tomu technicky přistoupit.
třeba na bázi toho Nxtu vznikla nějaká kryptoměna, která se jmenuje NEM, která se teď spouští, kde se na tohle byl velký důraz, aby každý měl stejný díl, jo, že se do toho dala nějaká minimální investice a rozdalo se to mezi vlastně všichni lidi, kteří se do toho přihlásili úplně stejnoměrně. No, takže samozřejmě uvidíme, se tam objevilo lidský hledisko, kdy jeden z těch vývojářů najednou se zjistil, že měl prostě podváděl a chtěl tam mít víc těch prostě podílů, no, což to nemůžete nikdy vyloučit, prostě toho člověka. No. U těch decentralizovaných aplikací tam se snaží většinou lidi vyloučit nějakou to selhání jednoho člověka, vždycky je to založeno na různých kontrolách. V zásadě Nxt byl vytvořen proto, protože ten stvořitel byl nespokojený s Bitcoinem, nelíbilo se mi jeho vlastnosti a chtěl je prostě vylepšit. Proto to udělal úplně nově a trošku jinak. A zároveň i spouštěl ty jeho funkce pomalu, proto aby Nxt byl podceněný na začátku, aby do něj lidi mohli rychle zpočátku investovat a ještě na tom vydělat, protože lidi nevěděli, že je Nxt tak dobrý a tak se pomalu se teprve ta jeho cena zvyšovala. Takže Bitcoin funguje tam díky, že tady u toho Nxtu tam díky, že nejsou tam nějaké účinné množství. Jak funguje třeba ostatní kryptoměny, je to buď anebo, nebo mají třeba jiný způsob fungování? Mě to zajímá jenom z toho hlediska, že když už je tam nějaká něco jako burza, kde jsou prostě ty aktiva prostě navázané na ten Nxt, tak když jste říkali, že toho Nxtu je jenom určité množství a nikdy ho nebude víc, tak je to takový jako divný, že čím víc bude uživatelů toho Nxtu, čím víc bude vlastníků měny Nxtu, tak tím takový větší bude mít ten Nxt hodnotu, že jo? No. A jako, jsou ještě nějaký jiný způsoby, jak jsou jiný připravněny? Jsou nejběžnější způsoby, buď se to těží a těží se to dodnes, protože se to těží třeba 20 let, nebo se těží rychle. Rychlotěžba, to je kombinace proof of work a proof of stake, takže se to těží 2 týdny, jako byl třeba Bitcoin Dark. Ten se těžil 2 týdny a pak se přešlo do fáze proof of stake, kdy je vytěženo a teďkonc je to na té bázi, že pokud někdo pošle, takže už se netěží těma přístrojkama a tak, ale pokud někdo pošle nějakou transakci, zaplatí poplatek že se to rychle vytěží, no, což je v uvozovkách férový, ale stejně to prostě těch možností je víc, pak je tam proof of importance, proof of burn. A v podstatě, pokud vás tohleto téma zajímá, jako co je nejvýhodnější nebo co je ekonomicky nejlogičtější, můžete se tomu věnovat v rámci toho projektu, zkusit o tom napsat nějaké pojednání. Já jsem se o něco takového pokusil v únoru taky, kdy jsem srovnával právě zrovna možnosti toho těžby Bitcoinu a těžby Nxtu a jaký to má potom další ekonomické implikace. Jo, takže je to určitě zajímavý téma, je to neoraná půda, v podstatě jako cokoliv. Chci se zeptat, jaký máte teda od toho projektu očekávání? Tady dáte palivem Nxty a teď čekáte, že se stane co? Uvidíme v podstatě, kolik lidí odsud dneska odejde s tím, že se zapíše do tohoto projektu. Já doufám, že to bude co nejvíc. A potom zjistíme za prvý, co se stane. Co opravdu ty lidi udělají, jestli budou do toho dají nějakou další invenci, nebo jestli skončí u toho, že na začátku si vezmou nějaký peníze. To je samo o sobě jakoby sociologicky zajímavý, já to absolutně netuším, jak tohle dopadne. A ta druhá věc je, že opravdu chceme naučit lidi přemýšlet o těchto nových možnostech, což bude prostě do několika let aktuální. Myslím si, že pro studenty je to fajn, že budou mít nějaký jakoby náskok, jo, oproti konkurenci, která se tomu začne věnovat až ex post, až když už to bude mainstream. Chceme obohatit právě o pohledy ekonomů tuto komunitu, která na to čeká. Jo, je to vlastně první projekt na světě svého druhu, jo, který zapojuje takhle ekonomii, protože podobný projekt probíhal jenom s informatikama na MIT, pokud je mi známo, nebo probíhá v současné době. A ono se mluvilo o tom nějakou dobu, že by bylo fajn udělat nějaký projekt právě se studenty, a my jsme se toho chopili tadyhle v Česku. Takže jsme v tomhletom první. Pokud se ukáže, že to má význam a že prostě tadyhle padne od vás množství nebo aspoň malý množství nějakých rozumných nápadů, tak potom tenhle projekt se ukáže, že má smysl a lze ho potom udělat znova někde, kdekoliv jinde na světě. Ideálním výstupem by byl nějaký písemný výstup studentů, ať už ve formě třeba jenom abstraktu k nějakému projektu, co oni vymysleli. Nemusí to být prostě celý článek, nebo to může být esej na téma, co by prostě ty kryptoměny mohly umožnit
Nebo se to může přerůst v seminárky, které můžete vést na nějakým jiným předmětu, bakalářský zkušenosti, je to a nějaké diplomky. Já se to potom pokusím to nějak zkompilovat a napíšu o tom ekonomický článek a pokusím se s ním dostat do nějakého časopisu. V čemž výuka kryptoměn, tak to probíhá třeba na Kypru, tam teďkon začali s bakalářským programem, tam jsem prošel takým úvodem do kryptoměn, ale to je všechno obecné, to se netýká moc ekonomie, tam to mají prostě přímo pro ty kryptoměny a tak dále, a nerozvíjí ty ostatní obory, které jsou mnohem možná i zajímavější, neboť kryptoměny nejsou tady kvůli kryptoměnám, ale kvůli těm ostatním oborům, které budou ty kryptoměny užívat. Jde o to, abychom věděli, jak tu platformu využít a jak ji prostě probádat, protože tady se otvírají zcela nové možnosti a lidé mají velké šance, jak se jakkoliv uchytit. Pokud vstoupíte do toho projektu, nikdo od vás nečeká, že budete pozitivní k těm kryptoměnám. Jo? Můžete to klidně ze svého pohledu skritizovat a říct, v tomhle tom je to špatně, nebo tohle to nemůže fungovat. Jo? I to je přínos, jo? Ukázat vlastně, jak se ekonom dívá na takovouhle záležitost a co třeba může být slepá cesta, který nemá cenu se věnovat. Jsem možná takhle zeptal, jaká nějaká taková jako úspěšnost kryptoměn jako obecně. Je tam nějaká historie, že kolik jako těch kryptoměn bylo prostě jako zavedeno a jestli prostě nevím, jako všichni se nějak se udrželi, anebo naopak jsou tam případy, kdy já nevím, šanci jednak utřem, že to krachne během, já nevím, je v půl roku. Tak kryptoměn máme asi zatím jenom nějakých 300-400 a přičemž jsou samozřejmě tam jde o to, co je to úspěšnost. Jo. Byla velice krátkodobá úspěšnost u těch sezónních kryptoměn, které byly moderní nějakou dobu, jako třeba například islandského Aurora Coinu a tak. Vždycky bylo jakési období, kdy nějaká kryptoměna frčela takzvaně. A vtip byl v tom, že prostě přišli velryby, kteří tu kryptoměnu naschválí prostě nakupovali ve velkým a tím zvýšili její hodnotu. A na to se nabalovali takový ty hlupáčci, co ji prostě kupovali v té špičce a jenom proto, aby ty velryby pak zase tu kryptoměnu tam prodali. To znamená, že objevuje se mnoho takových prostě sezóních, kdy byly naposled byly úspěšní anonymní kryptoměny. Třeba zde vidíte Darkcoin, který prostě zaznamenal všelijaký zrůsty a poklesy. A v zásadě tak nějak ty inovativní kryptoměny, které přináší něco jiného, než jenom třeba hezký název, nebo hezký logo, hezký web, tak se udržují. A pouze to znamená, že pouze takové ty, co nepřinesly nic nového, tak ty přijdou a zase odejdou. Výjimkou je vlastně Dogecoin, který byl postavený na memu, což je takový ten pes, tak ten do dneška se drží jako jediná z těch jakoby kryptoměn bez přidané hodnoty. U Dogecoinu, tak tam jde o to, že prostě kryptoměnce drží všelijaké sorty lidí a patří mezi ně samozřejmě spekulanti, kteří prostě ve velkým umí navýšit tu jeho cenu, protože začnou skupovat a začne se o tom psát a proto, aby to pak zase klesalo dolů. Ten Dogecoin měl tu výhodu, že on vlastně udělal takový boom, že se o tom psalo, že ho dokonce začali přijímat obchodníci, jo. Začalo přijímat i agregátory, které umožňují platby v tom. Takže v tom ten Dogecoin patří mezi měny, kterýma se dá platit, přestože jinak nemá technologickou přidanou hodnotu. Ano, já dneska už platím letenky a hotely jenom v bitcoinech, a přičemž, protože jsou platební systémy, které používají OKCoin, teda GoCoin, a ten GoCoin přijímá i Dogecoin, takže je možné platit letenky a tak dále i v Dogecoinech. Přičemž za chvilku ten GoCoin bude přijímat i Nxt, takže to bude. Nebudu muset prodávat Nxty, ale můžu rovnou za Nxty si prostě lítat po konferencích a tak. Takže tady je příklad toho Dogecoinu, který je taková oblíbený mem komunity. To asi znáte, ne? Tenhle ten mem. Nebo ne? Tam to zaznamenali úspěch tím, že sponzoroval jamajský Bob. A tím pádem způsobili zase další nárůst v jeho ceně. Díky za dotaz. Ještě někdo se chce zeptat? Já bych se ještě zeptal, jestli teda
vlády nebo spíš centrální banky ztrácet kontrolu, že jo, nad množstvím peněz, ekonomice a tak dále, což samozřejmě z makroekonomického pohledu a z pohledu těch vlád je problém. Takže už třeba se mluvilo o tom, že Američani trochu mají problém s tím Bitcoinem a tak dále. Takže jestli se třeba nebýte toho, že ten úspěch by nakonec vedl k tomu, že by to prostě některé vlády zakázalo. Budu mluvit teď čistě za sebe. Mrzelo by mě, kdyby to některé vlády zakázaly, a teď se to reguluje například v Rusku nebo v tom státě New York a tak dále, ale to samotné, že se na to nabalí banky a státy a pokusí se to nějak regulovat a využívat, tak to já osobně vidím jako klad, protože si myslím, že to naopak obohatí ten finanční systém, který používáme. Myslím si, že to pomůže i těm kryptoměnám prostě v tom, aby k ním třeba lidi získali další důvěru. Navíc chytnou se toho lidi, kteří mají zkušenosti z toho finančnictví, dokážou zajistit průchodnost některých věcí a tak. Takže v tom nevidím problém. Co se týče té samotné anonymity, která je jednou z myšlenek, která je za těma kryptoměnama, tak oni o tu nepřijdou, že jo? Oni o tu mohou přijít nějaký konkrétní měny, které budou regulovaný, ale v podstatě mohou vznikat dál další. Takže tam si myslím, že je naprosto technicky nemožný jakoby pro ty vlády to nějakým způsobem zakázat. Jo. Právně ano, ale jakoby technicky si myslím, že to nejde. Takže kdo to bude chtít dělat, tak to prostě dělat bude. O to bych se vůbec nebál. No, pak se objevují státy, které jsou velice přátelský k Bitcoinu. Nejnovější je to stát Dominika, která bude rozdávat Bitcoiny jejich obyvatelům v jedné takové velké party tato léto. Myslím si, že to je stát Ekvádor, který například zakázal ty Bitcoiny právě z toho důvodu, že si chcou dělat vlastní kryptoměnu. Jo, kterou rozdá těm lidem a bude ji používat v rámci toho státu. Prostě proto, že využije ty technické možnosti, ale nepřijde o tuhle tu kontrolu té centrální banky a tak dále. Což už ale, jestli můžeš na to zareagovat, což potom ztrácí trošku jakoby kouzlo třeba pro mě ta měna, protože už je pod kontrolou té vlády. Třeba z mého pohledu hlavní kouzlo těch měn je, že měly být neinflační, právě proto, že to bude nadměrná emise a tak dále centrální banka. Ale kdy si vytvoří vlastní kryptoměnu, prostě Ekvádor jako vláda a mají pod kontrolou, tak už to ztrácí to pouze. Jasně, a vás ji nikdo nenutí používat. Vy pořád můžete používat Bitcoin Dark nebo Darkcoin. To se tyhle ty anonymní měny, které jakoby mají zase úplně někde jinde to šifrování. Tam funguje něco, čemu se říká teleport, to znamená, že nejde ani sledovat, jakoby kudy jdou ty peníze, jsou tam úplně anonymní ty platby, takže jo, potom to takhle regulovat nejde. No, z hlediska právního vlastně ten stát se může jako vynutit to, že na území jeho státu se prostě bude používat třeba jenom jeho měna. Samozřejmě otázka je, jak bude schopen to hlídat přes ten internet, jo, ale ve chvíli, kdy víte, že třeba to děláte, ale když se dopouštíte vlastně trestního činu, tak už je to trošku problém, no, rozumíte? A to už je, myslím si, že to je problém těch vlád, že jo? Nebo jakoby obecně politiky, s čímž už my třeba těžko něco uděláme. My můžeme nabízet nový řešení, my můžeme propagovat nový řešení, my můžeme chodit k volbám, ale to je tak zhruba všechno, že jo? Potom ty vlády samozřejmě nějakou moc mají, kterou jim nesebereme jenom tím, že vymyslíme Bitcoin. Co je takovou zajímavostí, tak to je vznik Supernetu, to je úplná novinka, co ještě teprve nevznikla, ale teprve vzniká v těchto dnech. A ta v sobě združuje inovativní kryptoměny a umožňuje to, že používáte jednu kryptoměnu a kliknete na tlačítko Supernet a otevřou se vám funkce všech ostatních kryptoměn, které jsou obsaženy v této supersíti Supernetu a tím pádem jsou tam spojovány veškeré ty funkce. To znamená, že to je zase další novinka a oni totiž použijete, sice jste v té vaší kryptoměně, ale pomocí ono to spojuje ty jednotlivé počítače, takže to prolítne tím teleportem a na této supersíti, přičemž to je právě vázaná na Nxt a na Bitcoin Dark. A tak, ale to už zasazují do dalších detailů. Ale vtip je v tom, že pracuje se tady na spolupráci těchto kryptoměn, aby společně bojovali ne proti sobě, ale prostě proti tomu systému a tak dále. Ale skoro ještě nikdo tomu ani nerozumí. Já si myslím, že by ideální bylo, kdyby v budoucnu ty kryptoměny obohacovaly ten systém spíš, než aby se proti němu vymezovaly. Jo? Aby vlastně každý mohl používat to, co je vhodné pro ty jeho požadavky a potřeby. No. Takže toho, já jsem tady viděl, že tam jste měli takový úplně, že se stavuje blockchain. To je jakoby nějaká ta historie všech těch transakcí, co kdy proběhla. No, teď jsme v srpnu.
On se stahuje poměrně pomalu tady doma, já ho stáhnu za pár minut, jo. MB je to teďkon. Právě to je výhoda toho Nextu, že ho má prostě malý ten blockchain. Nevýhoda Dogecoinu, ten bude obrovský, to budou strašně, to bude spoustu, dneska je to asi 20 GB u Dogecoinu a je to stále mnohem víc, protože se stále těží. Jinými slovy, ten Next dokáže dobře komprimovat ty data, takže opravdu zabírá málo místa a přitom je tam řečený to podstatný. Že není zbytečně veliký, jako je třeba bitcoinový blockchain. A to někdo komprimuje, nebo to si dělá automaticky? Co dělá automaticky? Vy vlastně těžíte nějaký jeden blok za druhým, jo, vždycky jednou za pár minut se vytěží nějaký blok, tím, že máte zapnutou tu aplikaci, ten si potom všichni stáhnou, což netrvá už nic, jo, tady jsou jich 10 000 a přibývá jeden, prostě za chvíli. A já to teda vážně můžu nejít, jako každou transakci svojí provedla. Jsou tam veškeré transakce, zprávy poslané a tak, přičemž právě tam je už zabudované šifrování, takže ty zprávy jsou zašifrované. Já vím, že tam je ta zpráva. Jasně. A nevíte, že je Pepa Novák psal frontovi. A nebo naopak to tam nemusíte zašifrovat a tudíž tam zveřejníte prostě bez něco, co chcete zveřejňovat. A tam se právě ukládá to, že vytvořím si akcie a hned je to tam vidět. Pošlu ty akcie někomu nebo prodám je někomu a zase to tam je vidět. A stejně tak tam můžete i prodávat produkty, jako třeba prodávat poukázky na slevomat a tak dále. To všechno jde přímo v tom Nextu, protože už má sobě zabudovaný marketplace. Já třeba dneska jsem spustil prodej vnitřní herní měny XOT, kterou můžete dneska koupit za Next přesně přes tenhle ten marketplace. Pokud chcete zkusit tuhle hru, nemusíte za ní utrácet koruny, můžete si ji koupit za Next. To se týká tady jedné české karetní hry, která zrovna vstupuje do světa. Jo? Pošlete transakci na Nextový síti, přijde vám zpátky kód, který tadyhle zadáte do té hry a vypadne vám tam herní měna, případně nějaký karty, případně nějaký obrázky a tak dále. Jo? A jde o to, že se tam eliminují veškeré ty mezičlánky, prostě, že vy to pošlete přímo prostě, jo, manažerovi té hry. Třeba děláme tuhle hru a tady je obrovský problém nějak získat kreditku pro mezinárodní platby a tak dále. Jo. Řeší se to x měsíců, je to složitá věc. Za takhle můžeme získávat platby velmi snadno vlastně od kohokoliv. Jak je to ještě za zabezpečení celé ty sítě, že prostě si nestáhnu třeba z toho dat nějaké hry, nebo že tam nikdo nevyšle třeba nějaký spadl transakce, to se někde čekal? No, abych si nestáhl špatná data, tak vyjde nová verze Nextu a já ji musím stáhnout od bezpečného zdroje. Přičemž, když to stahuju tam odsaď, tak předtím to prošlo několikanásobnou kontrolou. Oni tu verzi jeli na testnetu dlouhý týdny, to tam testovali, takže tam všechno eliminovali. A pokud si to stáhnu z bezpečného zdroje, prostě z toho originálního, když kliknu na next.org a kliknu prostě na download, tak tady bude to tlačítko a tady si to odtud stáhnu bezpečně.
Pokud ale někde na foru najdete nějaký odkaz, a nejlépe třeba někdo někoho cituje na tom foru, tak když ho prostě, jo, citujete nějaký starší příspěvek, tak přitom můžete změnit ten odkaz, a to se opravdu stává, a můžete si stáhnout prostě falešnou peněženku, která vás okrade. Takže je třeba si stáhnout vždycky ten správný zdrojový kód. No. Přičemž pak to má ještě další kontroly, když se vám to spustí, tak se to samo kontroluje, jestli to opravdu odpovídá, takže ještě to má v sobě další zabezpečení. Přičemž tam jde teda u té bezpečnosti, tam jde o to vaše heslo. Tam nejlépe, když vy ty Nxtcoiny nevlastníte na svým počítači, zatím tam to tak nebývá, ale vy je vlastníte tím, že zadáte svoje heslo. Takže má třeba 300 míst, nejsou tam, nesmí to být nějaká kopie něčeho, co třeba z Bible. Někdo použil větu z Bible a oni mu to hackli, protože prostě neustále jsou vedeny útoky, které zkouší miliardy kombinací za sekundu. A ta Bible je prostě malá, musí tam být nějaký kliky, háky a tak dále. Ale pokud si to prostě uložíte třeba na e-mail, a i kdyby někdo vám hackl ten e-mail, tak ještě nějakou část, nějaký slovíčko máte jenom v hlavě, tak pak to vaše heslo je úplně bezpečné. A k těm Nxtům se dostanete odkudkoliv. Když se vám prostě rozbije počítač, tak vaše heslo je na tom e-mailu nebo někde prostě uložený. A zároveň neporušujete zákony třeba v Rusku. Tam nesmíte vlastnit kryptoměny, ale protože Nxt nevlastníte, tam jenom vstupujete tím heslem, tak nic ani neporušujete. Na každém tom, na tom papírku je nějaký heslo a vy v podstatě se přihlásíte k té své peněžence jenom tím, že zadáte tady těch několik slov. Je to 12 slov, myslím vždycky, a jste tam. A je jedno, na jakém jste zařízení. Jo? Když dostanete tuhle tu peněženku a chcete si myslet jiný heslo, tak není problém samozřejmě si založit novou. Jo? Já jsem tadyhle založil jich 50, trvalo mi to asi 40 minut dohromady. Jo? Takže to znamená, že do minuty můžete mít jinou, kam si pošlete ty peníze. To znamená, udělejte to už jenom proto, abych neměl já přístup k těm vašim peněženkám, když já jsem toto zakládal. Jo? No, přičemž prostě tady vstupujete do těch peněženek a pokud tam prostě zadáte 1, 2, 3 a pošlete tam nějaký peníze, tak během minuty se ty peníze přesunou tomu, kdo to nejrychleji hacknu. Ale pokud tam prostě zadáte něco bezpečného, tak tady se generuje 12 slovní heslo a to už to trvá nějakých pár trilionů let, než by tady to někdo rozlousknul. Ale musí to být náhodný slova, nesmí to být prostě věta, kterou vygooglujete, protože je to součástí Bible, to nejde. Na každém tomhle tom papírku, který si pak vezmete, máte dole adresu, kde seženete nejjednoduššího javovýho klienta. Můžete jich mít kolik chcete. Jo, jsou různý na to aplikace. Tadle je nejjednodušší. Stáhnete to, jenom to rozbalíte, není třeba nic instalovat a potom ve svým prohlížeči napíšete tu druhou adresu, to je ten localhost 767876. Jo, a jste tam a vidíte tohle rozhraní. Tady to je to, co jsme stáhli, a když si to otevřu, tak jsem tady zmáčknul na to slovíčko run. A tím se spustila tady to javová aplikace. Ale je tam víc možností, dokonce můžete používat i iPhoneovou či Androidovou aplikaci pro vaše zařízení. Až vám tohle to naběhne, tak to chvíli trvá. Než se to načte, potom co se to načte, nějakých 25 000 bloků, tak pak napíšete tamhle to localhost a jste tam. Další dotaz? A tohle teda je ta klientská aplikace, na co stávám součástí, jako zároveň nějakým tím puzzlem, který to dál distribuuje. To záleží na tom, jestli zapnete tam nahoře to tlačítko Forging nebo ne. Jo, teď zrovna ne. Ve chvíli, kdy tam už budou nějaký peníze a budou ověřený 1440 uživatelema, jo, tak v tu chvíli už to můžete zapnout a pak se stáváte tím uzlem. Je to poměrně nenáročné. Pokud používáte tuhle tu aplikaci, jak vám to ani nespomalí počítat, že můžete během toho běžet flash a nevadí to.
Ještě víte, jsem teda uzlem. Já to proběhne přes mě, kdyby byla nějaká transakce. Tak mi přibývají peníze, nebo to přibývá do tý někam? Pokud vytěžíte ten blok, což je o náhodě v podstatě, jo? Protože ono se vezme všechny lidi, kteří během doby tý těžby tohohle bloku byli aktivní, a potom máte šanci, která odpovídá vašemu poměru. Podle toho, čím víc máte nextu, tím větší je šance, že vytěžíte nějaký peníze. Já třeba mám tadyhle 35 tisíc pro vás, ale měl jsem pronajato asi 3 miliony na tu těžbu. Že mi to někdo půjčil, místo aby mi poslal peníze na to, tak mi půjčil tohle, abych mohl těžit a vytěžil jsem jich dalších, já nevím, 600. Jo, si během té doby, co jsem připravil tenhle ten projekt. Takže jednou za čas prostě vy vytěžíte nějaký blok, ale třeba jsou tam jenom dva nexty. A pak jindy vytěžíte 500, když máte štěstí. Podle toho, kolik peněz, vlastně kolik transakcí proběhlo během těžby toho jednoho bloku. Takže vlastně jedna z těch věcí, když jsem se současně toho projektu, je vlastně možný vědět, že je vlastně málo těch nextů, takže ten velmi nepravděpodobný. A kdybyste si zmáčkli to tlačítko a čekali, tak teoreticky můžeme vlastně těžit. Ano, ale je to v podstatě, můžete, no, protože nic z vás to nestojí, malinko elektřiny, jo, ale málo, protože je to nenáročné. Na to, že se vlastně bude vám rychle stočit větrák. Jo. To je samozřejmě možnost. Jinak v tom projektu nemusíte ho dělat sami za sebe, můžete klidně se domluvit dva, tři lidi, že budete mít dohromady tu peněženku, anebo můžete mít dvě peněženky, to je fuk, a napíšete spolu ten článek, nebo ho vymyslíte, jo? Nebo tu seminárku, nebo prezentaci, nebo cokoliv. Není třeba, abyste to třeba dělali sami. Pokud máte nějaký hlubší nápad, tak můžete ho probrat s kolegama, je to jedině dobře, jo? Úplně v pohodě. Na konci toho projektu je tam ještě odměna, máme zatím 10 000 na odměny. Chceme je dát lidem, kteří budou mít nejvíc peněz za A na těch účtech, který jsme jim dali. Ať už toho dosáhnete jakoliv, je to opět zase sociologická studie. Jestli se spojíte dohromady, jestli si tam pošlete peníze z korun, jestli zkusíte spekulovat, jestli to dáte do svého e-shopu jako platební bránu. Je to v podstatě, co vás napadne, to je fuk. Jo. Plus další odměny potom chceme dát lidem, kteří napíšou ty články, kteří budou mít jako nějaký přínos. Tady vidíte v prohlížeči zrovna ten účet, tak ono spustilo se to 30. července a vidíte, že ještě ten den se tam už přišly první příspěvky od dobrovolných dárců. To jsou jejich adresy. Vidíte, že prostě každý byl jiný. A ten to tam třeba neposlal ty nexty, ale ten tam právě pronajímal Jakubovi ty miliony nextů, co on má on na svém účtu. A pak byly těženy ve prospěch tohoto účtu. Já s nima nemůžu samozřejmě hejbat. Já mám pronajatý jenom za účelem této těžby. Jo? Nemůžu je vytunelovat pro nevěřit. Tady třeba zrovna vidíte, že tento účet vytěžil 634 nextů. To nejsou nexty, které tam byly poslány, ale ty byly vytěženy tím, že schvaloval transakce a měl na to k dispozici nějaký ty 2-3 miliony nextů, což je poměrně hodně, a takže měl velkou šanci na to, že vytěžil asi vytěžil prostě několik bloků a měl šanci, že nějaký z nich měl v sobě i docela velké poplatky. Vtip je v tom, že když posíláte nějaký transakce, tak zaplatíte poplatek, ten může být jeden next nebo i více, a veškeré ty poplatky pak jdou tomu, kdo vytěžil ten poslední blok. A těží se právě tím, kolik máte nextů na účtu. Takže ten, kdo vlastní nejvíc účtu, ten má největší právo i chuť na to, aby next přežil a aby byl úspěšný, takže ho nechce zničit. Prosím, dotaz? Vlastně říká jste asi před 10 minutama, že nexty se vůbec netěží a že jich... Ano, oni nepoužívají to slovo mining, používají forging, to znamená, oni se netěží ty nový, jo? Oni se redistribujou, tam je třeba potvrzovat ty bloky, jo? Takže děje se tam něco podobného, ale tam jiný nevytváří se nový bitcoiny, který by se vytěžili z ničeho, ale redistribují se ty, který se vybírá jako poplatky. Protože ty poplatky nedostává žádný správce, který by jakoby to vymyslel, ale dostávají to právě ty lidi náhodně vybraní v podstatě, který to těží. Že ono nějaký nikde je jakoby v pozorkách uložený nějaký balík nextu, který se redistribuje jako není žádný balík, ten balík se postupně nahromaďuje. Během třeba máme 3 minuty, než se vytěží další blok. Za ty 3 minuty proběhne 50 transakcí. Jo? Každá stojí minimálně jeden next. Pokud chcete, můžete zaplatit víc za tu transakci, nemusíte, stačí za tady jeden. Vidíte seznam posledních transakcí, jak kdy každá prostě stála jeden next. To je to fee. Uh-huh. Jo, a tyhle ty peníze se takhle nahrnou do toho balíku, který se hned zase rozdá. Takže se nikde neakumuluje, nebo respektive ano, ale jenom několik minut vždycky. A pak se zase rozdá. Ve chvíli, kdy někdo si založí tu svoji akciovku,
dá tam své akcie, tak to stojí 1000 next. Takže pak tam padne 1000 next, tam může někdo vytěžit 1000 next. No, to je jedinej větší poplatek. Tak. Teda na začátku, já si tam nepamatuju, kolik je na hranici těch nextů z tohoto. Miliarda. Jinak ještě odcházíte, chcete si vzít peněženku, můžete. Je ležitelné na stole. Na začátku někdo vytvořil miliardu nextů a rozdal to. A nebo prostě, protože tak to chápu, že tím, že už nepřijívají, ale je to z těch poplatků, tak bylo miliarda nextů a rozdělili se a dokonce jak to rozdělují dál. Takhle to je. Prostě tohle jsou ty bloky, vidíte poslední je nějakých 254 tisíc a v bloku číslo 1 tam proběhla 72 transakcí, kde to bylo rozděleno mezi ty, co se do té doby přihlásili, že chtějí ty nexty. Ještě dalších 30 lidí se pak přihlašovalo v průběhu 2 měsíců, protože ne všichni to stihli, ale nakonec se to rozdělilo mezi 100 lidí, kteří vlastnili tu původní částku a už na nich prostě bylo, co se s tím stane dál. Jestli to bude jenom pokus, který se zruší, anebo naopak, že to bude úspěšný. Že prostě není to na tom moc nějak velká komerce nebo tak. Oni ty tvůrci jsou prostě z Ukrajiny, Běloruska, říká se, že to jsou prostě Rusové, kteří mají zájem spíš takové ty filozofické a ne nějaké sebeobohacující se. A tady teda vidíte ty poslední bloky, přičemž zde třeba, kdo je vytěžil, tak dostal 7 nextů. Takže to je, že tam bylo 7 transakcí. A vidíte, tady nebyla že žádná, jo? Myslím, a tam jsou ty časy. Přičemž to je výhoda nextu, že tam je to zhruba každou minutu jeden blok, takže se vám to potvrdí do minuty. A u Bitcoinu je to 10 minut. A když chcete 3 potvrzení, tak je to půl hodiny. Takže když chcete zaplatit někde v restauraci, tak tam pak třeba čekáte půl hodiny a u nextu je to rychlejší. Ale to zase nebudu úplně. Ještě nějaký dotaz? Pokud už nemáte dotaz a chcete se účastnit toho projektu, tak vás poprosím na ten prázdný papír, abyste napsali tu svoji motivaci, s čím do toho jdete. Stačí 2-3 věty. Co od toho čekáte? Napište tam své jméno, podpis a pak si náhodně vyložíte tohle. Nebo e-mail, prosím, jo, abych vás pak mohl kontaktovat, když budu posílat nějaké další informace. Já vám dám samozřejmě e-mail na mě, na Petra. Můžete kdykoliv s náma konzultovat svoje nápady nebo se na něco ptát, ať už technického, nebo ty nápady. Jo? A dám vám i svoje konzultačky, kdy to můžete taky se mnou probrat. A je tu někde tuška? Tam ta komunita byla velice nadšená, s čímkoliv můžou pomoci i lidi z celého světa v zásadě. Jasně.